Centr na prodyší teď a skvělá. Chtěl by balón, ale Jurásek mu ho zatím nepředal. Juráskův centr. Jurásek. Vycukal Žugelie a ten centr nebyl vůbec špatný. Výborný Jurásek. Ten hraje velmi dobré utkání. Ještě je Klička a teď už musí jít sám. David Jurásek z pozice krajního beka. Jurásek, je to jeden na jednoho. Jurásek se toho nebojí. Krásně uklamal, ne jeden na jednoho, jeden na tři a všechny všem Jurásek páchl a nahrál do vás.